Děkuji za udělení slova. Vážený pane místopředsedo, kolegyně, kolegové, náš kolega, pan senátor Lajtoch, co by primátor statutárního města Přerov, řekl velmi mnoho toho, co bych mohl asi opakovat v pozici hejtmana Olomouckého kraje i já. Bezesporu fakta, která tady uvedl, hovoří o tom, že dopravní situace v Přerově je nejenom kritická, ale bych řekl silně kritická a že je potřeba jich řešit. Z pohledu hejtmana bych možná doplnil jeho vystoupení o několik doplňujících informací, které se stávají zejména z následujících mých slov. Když minulý pan ministr dopravy Bárta dělal spanilé jízdy po jednotlivých krajích, tak hovořil o tom, že si kraje mají stanovit priority. Tento úkol jsme splnili, samozřejmě jsme se obrátili na naše kolegy z místních správ, samospráv, tak abychom ten seznam skutečně sestavili velmi odpovědně. Právě v tomto seznamu byla D1 kolem Přerova postavena na místo první jako priorita Olomouckého kraje. Ty argumenty, které tady zazněly, jsou následující. Jednak počet projíždějících automobilů, nejenom osobních, ale i zejména nákladní transitní dopravy přes statutární město Přerov řádově 10 000 během jednoho dne. Dále je to záležitost z mého pohledu, z pohledu předsedy Bezpečnostní rady Olomouckého kraje, i záležitost krizového řízení. Není to tak dávno, kdy opět Bečva se rozlila a zkomplikovala dopravu. Když máte ve městě rozlitou vodu, máte problém s dopravou, zejména při krizových situacích. Situace v oblasti zajišťování zdravotní péče či zajišťování dostupnosti hasičskému záchrannému sboru a dalších složek je vždycky ohrožena. Myslím si, že v tomto případě existence právě obchvatu města Přerova může výrazně usnadnit řešení těchto problémů. Já bych chtěl říct, že to není problém jedné osoby, pana primátora či pana hejtmana, není to problém jednoho statutárního města, ale je to problémem, který je vnímán napříč územím, které je tvořeno dvěma kraji. Není to tak dávno, když z iniciativy pana primátora Lajtocha, z iniciativy pana náměstka hejtmana Zlínského kraje, pana Lukáše, či z iniciativy Olomouckého kraje se organizovala dopravní konference v Luhačovicích. Zde jsme pojmenovávali ty nejvýznamnější dopravní problémy a jedním z nich bylo právě D1. Já bych se v tom okamžiku chtěl trošku nadzvednout nad, řekněme, problematikou, kterou byste mohli vnímat jako problematiku regionální a chtěl bych tady potrhnout tu informaci, kterou tady před chvíli řekl pan primátor Lajtoch, náš kolega senátor. A sice, že se jedná o dokončení zbývajících 24 kilometrů, které by měly vlastně dokončit a doplnit celou trasu D1, čili transitní komunikace, která vede napříč celou Českou republikou. Dovedete si tedy představit, že pokud jedete po uceleném úseku nějakých 300 km, 400 km a najednou je tam prázdno, není tam ta silnice, která by tam měla být, je tam komunikace podstatně nižšího rázu, takže to působí komplikacem. Nejenom pro komplikace pro dopravu České republice, ale samozřejmě komplikace pro transitní mezinárodní dopravu. Já bych chtěl možná tady nastínit řešení, protože mnohokrát slyšíme, že není problém v tom, že by odborníci nevnímali důležitost D1 kolem Přerova jako prioritu, ale vždycky říkají, nejsou peníze. Když bych se vrátil k Luhačovické výzvě, která byla adresována předsedovi vlády a když jsem se v poslední době ptal, jestli jsme dostali na ní odpověď, tak zatím ještě pan předseda nenašel časy, aby na tuto Luhačovickou výzvu odpověděl, tak jedním z tím navrhovaných řešení je připravit možnost použití tzv. PPP projektů. Když se dívám do auditoria, tak vidím mezi vámi řadu kolegů, kteří reprezentují samosprávy a když se na vás obrátím a zeptám se otázkou, kolik let slyšíme,
že se mají používat PPP projekty, tak si mohu odpovědět, že to je řadu let, ale bohužel zatím legislativa, a tak slyšíme mnohokrát i od představitelů ministerstva dopravy, na to není připravena. Já se ptám, proč, když na tuto formu výstavby mohou používat v okolních státech, například na Slovensku, a jestliže před chvílí pomáháme Slovensku v oblasti zajištění zdravotní péče, proč se neobrátíme o pomoc na Slovensku, aby nám řekli, jak se mají stavět například silnice prostřednictvím programu PPP. A tak mi dovolte na závěr vás skutečně požádat, abyste podpořili iniciativu občanů, našich spoluobčanů na Přerovsku, v Přerově, ale širokého okolí, kteří podepsali tuto petici, abyste ji také podpořili při následném hlasování. Děkuji vám za pozornost.